Zdravíčko, vítám vás u nové občasné série, no série, budou to občasné díly sem tam, když budu mít náladu, z jiných her, než je Minecraft. Chci tomu říkat nějak asi hry do pěti eček. A v zásadě jsou to hry, které se dají sehnat do 5 €, to znamená řádově do 150 korun. Budou to na hodně staré hry nebo indies hry, hry, které jsou v různých akcích na Steamu nebo které se dají sehnat přes, jak se to jmenuje, Humble Bundle nebo na GOG, Good Old Games a podobně, nebo hry, které se dají dneska spouštět v emulátorech. Staré hry ze ZX Spectra nebo právě z hracích automatů. A první takovou hrou, na kterou bych se chtěl dneska podívat, bude hra R-Type. Je to hra z roku 87 od firmy Irem. Japonsky se to prý čte jako Aru-Typeu. R-Type. A je to teda jedna z mých takových srdcových automatových z doby mého dětství, která mě stala spoustu 2 korun naházených do automatů, i když přišla v době, kdy už jsem svou hlavní automatovou horečku, hrací automaty, už absolvoval, takže už jsem to zas tak až moc nežral. Ale přesto jako pecka hrám, byla to ve své době naprosto špičková záležitost, konverze do všech možných jiných formátů. Existuje verze právě pro ZX Spectrum, pro Commodore, pro Amigu, pro všechny možné. Dneska se dá hrát na mobilech a je to fakt legenda. A je to v podstatě teda střílečka s různými chytrými možnostmi. Takže zkusíme to rozjet. Hodím tam virtuální penízky. A jeden. Střílení je buď že se drží a nabíje se ten a pak se vystřelí jedna velká rána, anebo se střílí teda krátce. Budu určitě brzo mrtev, protože už jsem to strašně dlouho nehrál. Koupil jsem si kvůli tomu i ovladač herní. Tak tohle, když vezmu, tak mi přiletí tady ta věc, která je zároveň štít. Au, a je to. A zároveň se dá vystřelit dopředu a střílí jakoby nezávisle na mě. Takže jedem, nevím, na kolik tam budou, asi tam budou docela slyšet ten ovladač. Takže pojďme. No, super. Na konci každého takového dílu, je to asi 6 dílů odhadem, se to skládá. Na konci každého dílu je samozřejmě boss, kterého je třeba zabít. Extra těžký. Nevím, ta hra mi nepřipadá jako extra těžká, ale člověk se musí naučit opakovaně. Je to samozřejmě, že jde o prachy. Hážou se do toho 2 koruny, takže cílem je přinutit vás, abyste jich tam naházeli co nejvíc, takže zase málem, ten samej zdechní. Takhle. Přinutit vás do toho naházet co nejvíc, takže je to takový styl, kdy se to musíte ty průjezdy naučit z paměti. Teď můžu vystřelit například a využít toho, že můžu vlastně jakoby za rohem je ničit, vystřelit tu obranou věc. Samozřejmě později se tam pak sbírají různé upgradey zbraní, že to lépe střílí, zajímavěji a tak dále. Tam asi 4-5 druhů zbraní, teď možná. Ne, tohle je speed, ale tohle by mohlo být něco zajímavého. Naštěstí to dává možnost pokračovat ve hře, jakože vhodit další 2 korunu a můžu pokračovat, kde jsem skončil. Mám na to 10 sekund, takže pustím start. A jedeme, jo, jedeme odsaď, dobře, ale teď nemám ani ten štít vlastně. Takže teď se mi tam schovají za roh a já se k ním nemám jak dostat. Tak pojďte, pojďte, mrchání. Teď vyleze za mnou, no.
Tady si to vystřelím. Pojď, teda chcou, to je speed, to stejně nic moc. A tohle bude teda teprve teď ten štít přiletí. A tady teď musím projít tímto. Tak, au, málem jsem si ublížil. Takže jedeme dále. Oj. Tady by taky mohla přiletět za chvilku ta věc, ze které jsou lepší zbraně. Jo, dostal jsem ji. Tady nahoře to není dobrý, je po mně. Ještě tam byla jedna, ale to už jsem nezvlád. Takže znova. Pojďte mršky. Wow. Jo, tebe chcou. Pojď, misiles. Tak, a už mám misiles. Což tady se asi bude hodit. Tady budou zase otravníci. Tady po mně bude střílet rakety. Au, dobrý. Au. Jaj, huh. Misiles. Ne, to byla blbost, no. Takže ještě pokračujem. Tady to moc nejde komentovat, že jo, tam moc se... Není co, prostě se střílí. Pojď. Tak. Tak, příšerka, za chvilku bych se měl dostat k závěrečnému bossovi teda, no a zas to nevezmu, škoda, to jsem zase promeškal. A už jsme asi u závěrečného bosse, na kterého nemám vůbec nic, nesebral jsem žádné štíty a tady je boss. Musí se mu zničit ty oči a pak věci citlivý uprostřed taky, odkud ovšem vyjíždějí taková housenka, které je třeba uhnout a je třeba teda au. Jo, tak to šlo celkem dobře. To nebylo takový problém. Ale škoda, že jsem přišel tedy o všechny ty vylepšení, protože teď budu začínat z ničeho, mohl jsem mít už slušně nazbírané. Tak, tady je sekce, takže to byl první díl, jakoby. Tady jsou takový oškliví krabové, raci, krabi, kteří vylízají. Tady máme speed zase. Tak, tady jo. Ale ten vlaž je dost citlivý, tak mi to docela, no jasně, no tak to víš, že jo, to bylo bez šance. Chce to jet víc dopředu a provokovat je, aby vylezli právě zavčasu. Oni vylízají, až se k ním dostanu. Pojď, ne? Dá se spít, to je celkem ne až tak zajímavé, abych potřeboval nějakou zase ten štít raději, nebo jinou zbraň. A blbost. Ale co už. Kde jste, kdo, pojďte. No. Dva jednou ranou, ne, au. No a tady to bude teď už dost bez nějakých obraných věcí, tak to bude dost hardcore. A tady letí, ale já ho, jo, už máme aspoň něco, tak to už se nebojím, to už se dá hledat co zpropálit s tou obranou ochranou. Je to tu divoké. No, zatím pohaluzí docela. Kde jste, tu jste. A tebe chcou, výborně, tak, co mám, jo, výborně, zbraň, která se rozbíhá do všech stran a tady teď musím přežít. Fou, se ukryt vždycky v esmičce jeho těla a už se blíží zase další závěrečný boss. Au, tady si ještě vezmu lepší zbraň, nechci, sakryš, dobrá, tak a mám zase, přišel jsem o vše a můžu začít znova tady s těma krabákama. Achich.
emulátor, jinak je to, co hraju, v čem to hraju, je emulátor starých hracích automatů, jmenuje se MAME. Je zdarma. A dá se právě, že třeba se to dá i pauznout nebo uložit ta hra a pokračovat. Takže zatím, teďka ještě jedna smyčka. A tady teď už vyjíždí zase další boss, závěrečný. A finta je v tom, kudy půjde, doufám, že už nejde přeze mě. Au, au, jo. Takže tady se to zastaví, já se tady postavím a tady, jak bude vylízat, tak ho hned budu pálit. V podstatě tím svým štítem. Force se to jmenuje údajně, ta koule. Tak jsem ho celý vlastně teď obral a když to stihnu, ne, tady má ne, aha, au, au, au. Au, au. Teď bych měl si dolů, protože to oko je to, co musím zničit, abych toho bose dostal. A když se dobře postavím, tak on se bude vlastně tím, tomu musím rozbíjet ty červené věci, které jinak vybuchují a můžou mě zasáhnout. A teď to oko se pálí, vždycky jak vykoukne, tak se spálí o ten můj štít. Takže za chviličku, myslím si, že už za chvíli možná ještě jednou vyleze ven. A je potom všem tak. Takže to bychom měli. A teď, myslím, bude raketa, což je velmi pěkně udělaný level, kde je třeba objíždět, jo, je to tady, kolem rozpadající se kosmické lodi. A je to fakt pěkně udělané, pojď tebe chci taky, tak a mám zase jinou zbraň, která kopíruje povrch. Jo, mám ho. A tady teď toho bych mohl využít a rozflákat to tady vlastně i věci za, jakoby za, jo, za horizontem. Ale myslím, že to stejně neprojedu. A ona se rozpadá na jednotlivé díly. Teď můžu využít toho, že to půjde horem a bude to rozbíjet ty části. Teď tu seberu ještě jinou zbraň, kuličky. Teď je třeba zničit tady ty trysky. Ta loď se pohybuje nahoru a dolů, takže třeba znát ty místečka, kde se dá přečkat její pohyb. Tak, teď tady tyhle ty věci. A teď tam potřebuji vystřelit a vrátit si to. Au, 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 přesně tak, klasicky. A o celou svou výbavu jsem přišel a teď se s tou lodí kosmickou. Cože? Aha, tam nejsou. Já jsem tam nenaházel dost prachu, takže teď je po mně a můžu jet znova. No. Takže kde jsem? Abiko, jo, tady osmý. No, nekupte to. Tak. A jo, ještě můžu. Tak jo, aha, to protože jsem asi překonal rekord, tak mi to nabídlo zápis. Tak to je chytré, že v půli hry umožní zápis do tabulky. Pojď. Dobrý. Pojď, tak. OK. Teď je to třeba zase rozflákat. Jo, tebe chci taky. Jo, to je ta správná zbraň. Tak pojďme. Tím štítem se to dá pálit vlastně, jakoby ty věci. Tak. Tady teď střílí takové ošklivé lasery. Jo, tady si přejedu, abych se dostal. Au. Jau, to jsou ty lasery a oni střílí po mně dozadu a to není dobré. Vyjde mi to, au, tak to bylo po haluzi. Dežíš, taková chyba. No dobrá, tak ještě kousek. A toho pomalu nechám. Aha. Tady chci zabít ten jedno dělo, protože tam potom na konci, když se zadaří, tam vletím a už jsem si ho teď dopředu odstranil.
Zemřuji. Tak, dobrý. Zatím dobrý. Teď sebou někde fláknu a rozplákám se o okraj určitě. No určitě ne. Tak, teď to bude chtít tady co nejvíc, protože to jsou fakt mrchy. No, takže nic, takže pojď. Nestřílej, nestřílej, au, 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 au. Výborně, výborně, to vypadá nadějně, tak. A teď se tam potřebuji dostat tady vrchem. Tady totiž to chrlí, a tady nevím teďka, nevím, jestli mi to, ne, neskřípne mě to, ale je třeba tam teď do, aha. Běž pryč. Pojď sem, a pojď sem, tak, jo, jo, dobrý. A tady to chci, jo, hi, vyhrál jsem. Tak jo, paráda. Takže přece jenom mám poslední život. Doházím tam nějaké mince ještě, virtuální. A co včil? Tady, je, tady jsou takové kladeči bobků, které zavazí. A které se nedají dostřílet, musí se tím výrazným výstřelem leda. No a do toho tady tyhle ty raketomety. No super. Jo, vzal jsem to, teď mám pořádnou tu hlavici. Tu když teď vystřelím, tak ona střílí na čtyři strany. Co ty si zač? Au, trefil mě. Tak jsem měl hezkou výzbroj, už ji nemám. Teď to bude třeba se prostřílet. Ne, utek mi. No, tak. To bude hustý. Au, dostali mě. Tak. Takže už to dál nebudu prodlužovat. Pro ukázku, jak vypadá R-Type. A pro ukázku, jaké další, no, jaké další ne, ale pro představu, o čem budou tyhle videa. Tolik tedy dnes. Mějte se.